pro vás, co žili jste v té době. Odvaha a víra, kterou jste měli v sobě, inspiruje nás, co žijeme teď a tady. Jak mužům, tak ženám z českého odboje. Díky za to, že jste to tenkrát nevzdali a u časopisů v boji jste stále zůstali. Každému, kdo se nevzdal a hlavu nesklopil, parašutisty schoval a věrný byl vlasti. Gestapu nikdy nešel vstříc a naproti, že i když ho mučili, nic nevyzradil. Díky za to, že jste to tenkrát nevzdali a u časopisů v boji jste stále zůstali. Byla to těžká trýzeň pro náš český národ. Ta hrdost nezná mezí, když tenkrát křičeli. My jsme totiž Češi a nikdy se nevzdáme. Tyhle hrdinové teď inspirují mě. Díky za to, že jste to tenkrát nevzdali a u časopisů v boji jste stále zůstali. A u časopisů v boji jste stále zůstali. A u časopisů v boji jste stále zůstali.